potvoro, chudá bachrata. Stávej. No. Odpukuješ. A dost babi. Svatá pravda. Svatá pravda. Popojedem, babi. Tichá voda do Dunajka padala, já jsem byla od suhajka zklamaná. Až dá pan Bůh, že aj on se oklame, já banudem a on banovat bude. Sníval se mi tejto noci krásný sen. Zajímá mne, jestli jsi přemýšlel o tom, o čem jsme mluvili naposled. O čem jsme mluvili, tato? O potřebě vertikality. Tak o tom jsem nepřemýšlel. Mám z tebe někdy pocit, že nepřemýšlíš vůbec. Protože kdybys přemýšlel, nemohl bys být tak zoufale netečný k otázkám, které směřují k hlubšímu pochopení onoho vnitřního smyslu našeho bytí. Pojďte jest! Hned! Zdá se mi, že nejevíš jakékoliv známky duchovního pohybu. Že? Prosím tě, dělej, jak to stihneš. Mami. 168 na 70. Blondýna. Sportovní typ. Lec, které tyto blondýny bývají odbarveny, že? Takže ty tam nepůjdeš, ohni. Už několikrát jsem se snažil ti vysvětlit, že se těchto schůzek zásadně nemíním účastnit. Mně je to jedno. Dělej si, co chceš. Co budeš dělat odpoledne? No ptal jsem se, co budeš dělat odpoledne. Nevím. Kdo to má vědět? Jsi nějaká přešla. Člověče, já mám asi tu depresi. No, mě už taky všechno chvíle. Za to mi dej zelenou.